Měl na ní políčeno Ivan Hrozný. Vlastnici ji přála Kateřina I. Kdysi kniha patřila králi Šalamounovi a pak byla na dlouhou dobu v majetku ruského černokněžníka Jakoba Brjuse. Po dalších 200 letech byla prodána v jedné evropské aukci sběrateli, jež si přál zůstat v anonymitě. TV Kino Svět uvádí Duše ďábla. Černokněžníci. Legendy praví, že král Šalamoun byl nejen vynikajícím vládcem a mudrcem, nýbrž měl i nadpřirozené schopnosti. Ovládal duchy i démony a mohl rozkazovat všem přírodním živlům. Právě o tom psal ve své knize Clavicula Solomonis, neboli Klíč Šalamounův. Je shrnutím vědění, které dává moc nad 70 démony uvězněnými kdysi králem Šalamounem do měděné nádoby. Každý člověk touží pomoci, skoro každý. A tak obyvatelé Babylonu zjistili, kde se nádoba nachází, zmocnili se jí a otevřeli. A všichni démoni vyšli ven. Tak začala vláda tmy. Všichni víme, že Babylon byl záhy zničen. Stejně jako už neexistuje tehdy všeobecně rozšířená řeč Kojné, kterou byl Šalamounův spis napsán. Tento společný jazyk se po pádu Babylonu rozdělil na obrovské množství různých jazyků. Všechny démony lze ovládnout a donutit je pro sebe pracovat. Ale není to tak jednoduché. Jde o to, že Šalamounovi grimoáry jsou zašifrované a přečíst je může pouze vyvolený. A tím je moskevský černokněžník Jakob Brjus, který měl kdysi ve svých rukách tajemný spisek. Studiem jeho života se už řadu let zabývala historička a spisovatelka Irina Sergejevskaja. John Milton ho považoval za nejtalentovanějšího vědce jeho současnosti. Ovšem, co je pravda a co lež, se dnes teprve pokusíme odhalit. Moskvané považovali Brjuse za černokněžníka. Domnívali se, že ovládá tajemství černé magie. Umí probouzet k životu mrtvé a navíc zná elixír věčného mládí. Říkalo se, že mu stačilo vzít živou vodu, pokropit mrtvé tělo a člověk obživl. Ale obživl dvakrát mladší, než byl předtím. Zda je to pravda či legenda, zůstalo záhadou. Ale přesně víme, že každý, kdo vycházel z věhlasné Sucharevské věže, kde měl alchymista svou laboratoř, vycházel mladý a zdravý. A právě pomocí starých grimoárů si černokněžník Brjus podřizoval lidi, zaklínal a odstraňoval ty nepohodlné. Ti, kdo znali jeho tajemství, jednohlasně tvrdili, že Brjus chystal strašlivou mši, která měla zničit veškeré lidstvo. Černokněžníci jsou lidé, kteří prodali svou duši ďáblovi za právo vlastnit černou knihu. Obsahem knihy byla rozličná zaklínadla, rituály proměn, zaříkadla, symboly a slova schopná přivolat na pomoc síly satana. Praxe magie a čarování je rozšířena po celém světě. Každý národ má v tomto smyslu své tradice. Magie a čarodějnictví jsou tudíž jistou subkulturou lidstva. Tato praxe existuje od dávných dob až po naši současnost a kdyby nepřinášela praktikujícím nějaká pozitiva, jistě by už dávno zanikla.
Černokněžníci jsou pokornými služebníky svého řemesla. Své znalosti a své knihy smí předávat pouze vyvoleným jedincům. Kdyby někdo černokněžníkovi jeho knihu odcizil, bude se zjevovat v černém rubáši v domě zloděje tak dlouho, dokud ho nedožene smrti. Slyšel jsem stovky historek typu byl jeden stařec a ten měl černou knihu. Vypravěči zpravidla málem sám viděl, málem ji držel v ruce. Je to takový prototyp čaroděje, jehož atributem je právě černá kniha. Když v ní čte, může lidem buď škodit, nebo naopak pomáhat. Ale zpravidla škodit, neboť už sám název knihy odkazuje k silám zla, k silám, které spíš páchají zlo, než by dělali dobro. Podle slovanské tradice černokněžníci zasvěcovali do svých řad nově zvolené adepty pomocí děsivých rituálů. O půlnoci na kraji lesa odloučili adepta zasvěcení od Krista. Ve venkovním lázeňském domku přitom museli hodit do vroucí vody černou kočku. Současně se za oknem lázeňského domku musel ukázat čert, kterého se nováček nesměl polekat. Jestliže všechno proběhlo řádně, čert vešel dovnitř a spolu s černokněžníky zaučoval nováčka do zvoleného řemesla. Jestliže se ovšem člověk vyděsil, pak byl jednoduše zabit jako jedna z četných obětí satanových. Spojením s pekelným světem se člověk začal odlišovat od světa lidí. Od té chvíle se okolní svět v jeho zřítelnicích odrážel vzhůru nohama. Aby skryl tuto zvláštnost, snažil se černokněžník nikdy nedívat lidem do očí. Většinou jsou to lidé, nápadně výrazného zevnějšku, mají určité charisma, jsou velmi komunikativní, živí, mohou mít řadu aktivit, anebo podle lidové tradice mají určité fyzické nedostatky nebo zvláštní oči. Co skrýval moskevský černokněžník? Je s ním spojena řada záhad a tajemství. A co to je kámen mudrců? Podle slovanské tradice si černokněžník nestříhá nehty, nečeše si vlasy a nikdy nečte nic, kromě černé knihy. V egyptské mytologii je obraz černokněžníka vykreslen zcela jinak. Byl pečlivě udržovaný a dobře vychovaný, v jeho domě nesměla chybět obrovská knihovna s převážně magickou literaturou. Za nejznámějšího evropského černokněžníka je právem považován Johannes Dr. Faust. Svého času se mu dostala do rukou takzvaná sedmá kniha Mojžíšova. Jak ji Dr. Faust získal, není známo, ale začal pilně studovat spis opředený pochybnou pověstí. Stránky knihy byly popsány tajnými symboly, formulemi a znaky.
Po několika týdnech studia se Faust rozhodl vykonat první rituál. Na podlahu nakreslil bílý kruh, stoupil si doprostřed a začal vzývat temné síly. V jedné německé knihovně se uchovaly vzpomínky pamětníků o té strašlivé noci roku 1540. Slyšeli jsme nesnesitelné burácení. Dělalo to dojem, že v horním patře padá všechen nábytek. Pak se ozvalo dusání a následovaly srdce rvoucí výkřiky. Po několika hodinách všechno stichlo. A později bylo v místnosti nalezeno hrůzně zohavené tělo samotného doktora Fausta. A zde můžete vidět slavného doktora Fausta, respektive jeho nohy. Čert ho odnáší do pekla. Doktor Faust prodal svou duši ďáblu a ten ho podle pověsti odnesl dírou ve střeše. Je zajímavé, že tam díra zela ještě hodně dlouho. I další díry zanechané ďáblem se neustále obnovují. Právě tento příběh posloužil za základ známé Goethovy tragédie, i když Goethe ve svém díle nazval Fausta Heinrichem a nikoli Johannem. Moskevský černokněžník Jakob Brjus se nevzdával svého strašlivého plánu a aktivně se připravoval, aby mohl potrestat lidstvo za jeho hříchy. Hlavním smyslem jeho života se stala touha zničit všechny nehodné a sebe učinit králem světa. Aby mohl vykonat zásadní rituály svého života. Jakob Brus totiž také toužil pomoci, přičemž pomoci neomezené, nespoutané. Musel získat zkušenosti. Proto konal podle knihy nejrůznější obřady. Podle mě měl v Sucharevské věži, kde pracoval, oddělenou místnost s ideálně narýsovaným pentaklem. Narýsovaným pomocí geometrických přístrojů, neboť kontakt s jemnohmotnými silami, obzvláště černými, nepřipouští žádné chyby. Omyl hrozil mágovi odchodem z tohoto světa. Celý život legendárního moskevského černokněžníka je zahalen tajemstvím. Vlastně neznáme ani přesné datum jeho narození. Někteří tvrdí, že se narodil v roce 1699 a jiní, že až v roce 1700. Ale prakticky všichni životopisci se shodují v jednom. Že se narodil oslavné Valpurgině noci, to jest v noci na 1. máje. Právě ten den, právě této noci, se shromažďuje veškerá pekelná havěť. Všichni čarodějové a vědmy. Je to náhoda? Nevím. Ale zemřel rovněž o Valpurgině noci. Máme tu velmi mnoho podivných náhod a všelijakých záhad s ním spojených. Tak například nikdo neví, kde se narodil, jsou tu jen dohady. Ví se jen, že v Rusku. A že je prokazatelně potomkem skotských králů. A jeho slavný příbuzný, slavný předek, je král Robert Bruce. Ten svého času držel ochranou ruku nad templáři. Proto byl Bruce považován i za strážce templářských tajemství. Všechny svoje rituály Bruce konal ve známé věži, která až do roku 1934 stála na Sucharevském náměstí. A právě s ní je spojena dlouhá řada záhadných historek. Jedna z hezky barvitých legend spojených s věží vypráví, jak Bruce noc co noc usedal na obrovského železného orla a plachtil na něm nad Moskvou. Moskvané by mu prominuli všechno, jen ne to, že létal v noci. To pro ně znamenalo, že se paktuje se satanem. Kolovaly legendy, že Luterán a černý čaroděj
provádí ve věži běsnící kousky a obcuje s pekelnými silami. Ale u létání Černokněžníkova kouzla neskončila. Další praktickou etapou studia knihy Šalamounovi se stalo oživení mrtvoly. Právě tento rituál měl dodat Bruceovi sil, kterých se mu nedostávalo k uskutečnění jeho strašlivého plánu na zničení lidstva. Bylo nepsaným pravidlem, že každý úctyhodný černokněžník musí být také alchymistou. První zmínky o alchymii sahají kořeny do dob antiky a jsou založeny na učení Aristotelově. Jedním z nejdůležitějších úkolů alchymie byla proměna neušlechtilých kovů v ušlechtilé a rovněž výroba elixíru mládí a léků pomáhajících od všech nemocí. Jak moskevský černokněžník oživoval mrtvé? Přikázal svému sluhovi, aby ho rozsekal na kousky. Kde se nachází čertova židle? V Karelii o ní lidé vědí. V českém městečku Kutná Hora existuje muzeum alchymie. Dříve v této budově byly alchymistické dílny. Právě jsme se přenesli v čase o několik století nazpět. Jsme v alchymistické laboratoři 16. století a první exponát, který tu můžeme vidět, je dračí vejce. Podle legendy se z dračího vejce přesně za 1000 let vyloupne drak. My ovšem nevíme, kolik času už uplynulo a kdy se drak objeví. Toto vejce věnoval Edward Kelly do sbírky císaře Rudolfa II. Pak ho ukradli Švédové. Ovšem ke 400. výročí úmrtí císaře Rudolfa II. Ho zase vrátili. Nejspíš proto, že se lekli, aby se ze skořápky nevyklubal drak, což se může stát kdykoliv. Průvodce v muzeu alchymie Filip Jan Zvolský zná prakticky všechny tajné projekty tehdejších alchymistů. A také ví mnoho o životě a práci nejdůležitějšího z učených černokněžníků Edwarda Kellyho. Jsme v části budovy, která je skutečně ze 16. století. Je v ní pracovna a laboratoř Edwarda Kellyho. Krovy a střecha pamatují 16. století. V alchymistické dílně nikdy nebyla jen jedna pec, vždycky jich bylo několik. Tady můžeme vidět celý komplex pecí a každá z nich sloužila ke konkrétní operaci. Každá se může nahřát do určité teploty. Jsou tu pece určené k destilaci, přepalování, očišťování a sušení. Kromě toho byla v laboratoři ještě tajná pec, takzvaný atanor, která sloužila k výrobě kamene mudrců. Kámen mudrců tvoří tajný základ alchymistického učení. Je to prášek nebo substance nezbytná k proměně obyčejného kovu ve zlato. Ve skutečnosti je to ovšem cosi, co může alchymistovi dát přesné vědění o světě a také o potřebné síle k jeho ovládání. Svého času se kámen mudrců pokoušel vyrobit i Edward Kelly. Ovšem chybně spočítal vzájemný poměr jednotlivých složek a došlo k výbuchu.
Výbuch byl tak obrovský, že prorazil střechu domu a samo nebe až do vesmíru. Od té doby mohli alchymisté pozorovat dráhy planet mnohem pohodlněji. Pozorování planet se v 16. století věnoval i Edward Kelly, jelikož v tomto domě bydlel poslední 3 roky svého života. Životní příběh Edwarda Kellyho je opředen mnoha záhadami. Do Čech přijel z Anglie, kde dlouho působil ve službách královny Alžběty. V Praze se stal dvorním alchymistou císaře Rudolfa II. Po nějaké době si Kelly našel nového mecenáše a stal se osobním alchymistou knížete Viléma z Rožmberka. Dokonce kolovaly zvěsti o tom, že měl uříznuté obě uši. Zlí jazykové tvrdí, že o uši přišel v Anglii, což byla forma trestu za šarlatánství. Ale i to je legenda, která vznikla teprve 60 let po jeho smrti. Mimochodem tady měl Kelly lidskou kostru, která mu měla připomínat jeho vlastní nesmrtelnost. Aby si každým okamžikem uvědomoval, že nikdo tu není věčně a že jednou v životě přijde chvíle zúčtování. Aby byl uchráněn před vášní k černé magii a paktování s ďáblem, vždyť k magii vede mnoho cest, ale od ní pouze jedna. Cesta do pekla. Ovšem, tato výstraha Kellyho před spolkem se satanem neochránila. Dle názoru amerického historika Johna Fletchera, který se věnuje studiu alchymie a života Edwarda Kellyho, byl mák zapleten do strašlivých věcí a černých rituálů, které prováděl každý den. Edward Kelly byl nejen známý alchymista, nýbrž vykonával ještě nejrůznější spiritistické seance. Tak například po celých 8 let rozmlouval s démony pomocí křišťálové koule. Právě démoni mu předali značnou zásobu magických vzorců. Proto můžeme právem předpokládat, že Kelly měl smlouvu s ďáblem. Zda to tak bylo, či nebylo, to už se dneska nedozvíme. Ale že to byl právě Kelly, kdo se nejvíc přiblížil k rozluštění tajemství kamene mudrců, to je nesporný fakt. Údajně se Kelly naučil proměňovat obyčejný kov ve zlato, ale své tajemství nikomu nevyzradil. Oživení mrtvoly je mezi černokněžníky považováno za jednu z nejsložitějších operací. Jakob Brus to velmi dobře věděl. A také to, že při chybně vykonaném obřadu mohou démoni, kteří se po smrti nastěhovali do mrtvého těla, lehce zabít samotného černokněžníka. Každý magický akt musí být vykonán naprosto precizně a v souladu s tím, čeho člověk chce docílit. Za nejtěžší operace jsou obvykle označovány rituály invokace temných sil. Mák musí mít hodně zkušeností a hodně praxe. A vůbec přitom nejde o to, zda mák, čaroděj, těmto silám něco slíbí nebo ne. Zda mezi nimi jsou nějaké vazby nebo ne. Každý chybný úkon nebo nepřesnost mu hrozí odchodem ze života. Jakob Brus to věděl a proto se vždy velmi pečlivě připravoval. Na tento rituál se černokněžník Brus připravoval 9 dní. Určitými činy a pomůckami kolem sebe vytvářel auru smrti. Celou dobu nosil oblečení, v němž byl kdysi pohřben neboštík, recitoval zádušní modlitby, jedl pouze černý chléb, nejedl sůl, která je symbolem posmrtného rozkladu lidského těla. V rámci těchto přípravných činností Brus dosáhl černé harmonie a mohl vstoupit do oblasti smrti. Teď jenom zbývalo najít vhodnou oběť. Říká se, že přikázal svému sluhovi, aby jeho tělo rozsekal na kousky.
a pak je poléval živou a mrtvou vodou. K tomu musel tělo určitě uložit do stříbrného kotle. Vytvořil celý dlouhý návod, jak a v jakém pořadí má jednotlivé kusy polévat. Tuto proměnu vidělo několik osob, Brusova žena a také jeho sluha. Ovšem oba po rituálu vzkříšení zmizeli beze stopy. A o jejich zmizení dodnes kolují legendy. Pro tento čin chtěl mít Jakob Brus svědky. Nemyslím, že by se jeho tělo rozsekané na kusy zase spojilo a ožilo. Spíš to vypadá na iluzi. Dnes dokáže kdejaký kouzelník rozřezat na jevišti ženu a my víme, že je to iluze. Jakob Brus, jako každý mák, měl dar sugestce. A protože byl moudrý, snad dokonce geniální, využíval své možnosti v maximální možné míře. Rituál obětování byl vykonán. Legenda praví, že lidé to viděli. Ale kam se potom poděli? Jejich těla zmizela. Každý, kdo se zúčastnil obřadu, musel zažívat obrovský strach, hrůzu, posvátné chvění. Už jen ten strach, pocit hrůzy přivolává temné síly, které mají tyhle emoce v oblibě. Říkalo se, že po zdařilém vzkříšení Brus pocitoval příliv nových sil darovaných samotným satanem. Byl prakticky připraven začít rozsévat po celé zemi chaos. Kde se dají koupit černokněžnické rekvizity? Tady máme speciální rituální svíce. Jak se můžeme bránit před zlými čáry? Pojďme si udělat experiment. Skoro ve všech městech světa existují takzvaná prokletá místa. A právě tam se nejčastěji stahují nečisté síly. Odjakživa tam černokněžníci a šamani konají rozličné rituály. A každé takové místo má svou vlastní temnou historii. Právě se nacházíme na podivuhodném místě. Jmenuje se Čertova stolička. V Karélii ji mnozí znají. Kdysi tu žil stařec, říkali mu Ukko. Spolu s ním tu žila jeho dcera, krasavice Páj. Žili tu velmi dlouho, chytali v jezeře ryby a těšili se ze života. Ale přišel čas, kdy dívka zatoužila po lásce. Věděla, že v sousední vesnici, nedaleko odtud, žije stařena jménem Sujsar. Aby se rychleji zamilovala, dívka vyrazila pro pomoc ke stařeně, která byla slavná pro své kouzelné nápoje. Tyto nápoje mohly přivábit vytouženého muže. Páj vypila připravený odvar a vrátila se domů. Další den vyšla z domu a potkala muže. Jevil se jí jako pohledný mladík, který ji přivezl sem na toto místo a posadili se na kameny. Ale náhle odvar přestal působit. Dívka se otočila a zjistila, že má před sebou čerta. Dívka spadla, kámen se ulomil, ona se kutálela pořád dál, až doplavala na ostrov, který se teď jmenuje Ostrov lásky. V hloubce pod čertovou stoličkou jsou ještě ďáblovy labirinty. Vypráví se, že se tady shromažďovaly duše zemřelých, které se za svého života dopustily mnoha hříchů. Vedle těchto labirintů se od nepaměti konaly četné rituály, zpravidla za účasti jedinců, kteří měli vztah k magii. Využívali znalosti předků a rovněž vlastní čarodějné knihy,
obsahující zaklínadla a zaříkadla na nejrůznější problémy. O velký Abu Kamone, duchu ohně! O velký Abu Kamone, duchu ohně! Přijmi krev obětovaného soba. Pomoz rozžehnout posvátný oheň, aby zahřál všechny členy našeho rodu. Dej, aby v našich lesích bylo hodně zvěře, aby v našich jezerech bylo hodně ryb, aby všem bylo teplo. Pomoz nám, o velký Abu Kamone, duchu ohně. Zažeň zlého Abu Kamone, který na nás hledí z kamene. Kromě správného vykonání obřadu, každý černokněžník musí mít také správné rekvizity. Dřív si je každý mák zhotovoval sám. V 21. století se objevily obchody, kde si magické atributy můžete jednoduše koupit. Ráda bych vás seznámila s naším obchodem, který je zajímavý tím, že spojuje tradice celého světa. Najdete tu vše, co souvisí s magií a mystikou. Naši klienti se k nám sjíždějí z různých koutů světa a patří k nejrůznějším společenským vrstvám. Spojuje je jedno. Všichni ve větší či menší míře ovládají tajné vědění nedostupné běžnému člověku. Tento malý český obchůdek nedaleko centra Prahy Daniela otevřela před 5 lety. No a od té doby tu nikdy neměli prázdno. Vždyť slovo Praha v překladu znamená práh. Práh do paralelního světa. Největšímu zájmu současných milovníků magie se v Danielině obchůdku ovšem těší speciální svíce. Modrá svíce pomůže překonat nezdary nebo obavy a smutky. Za to, když potřebujete vyléčit vážnou nemoc, musíte použít černou svíci. A ty bílé svíce, ty se používají pro splnění přání. Existují dokonce svíce pro ukončení vztahů, anebo naopak, svíce s opačným účinkem. Každá z nich se musí zvláštním způsobem zaříkávat, než ji darujete konkrétnímu člověku. Už po několika vteřinách od chvíle, kdy svíci zapálí, bude podřízen pouze vaší vůli. A tahle svíce se zapaluje celý týden. Jmenuje se sedmidenní. Každý den se spálí jen určitá část svíčky a každý den se určitá část naší situace změní. Až vyhoří celá svíce, začne se naše přání plnit, neboť jsme proto na energetické úrovni udělali vše nezbytné. Moskevský černokněžník Jakob Brus zahajuje přípravy na černou mši. Aby si zajistil pomoc černých sil, musí se setkat se samotným ďáblem. Jako příklad tu mám jeden Šalamounův pentakl. Je to ochranný ženský pentakl. Je vyroben přesně podle výkresu, velmi precizně. Asi je vidět, že bylo použito pravítko, že písmena jsou jasná, přesná, aby se vyloučily možné chyby. Takže i pentakl, nakreslený na obyčejném kartonu, pomáhá. Chrání. A když si k tomu přemyslíme ještě vyvolávání duchů, pentakl by tím získal obrovskou sílu.
A tak si jedné noci černokněžní Bruce otevřel tajnou knihu Šalamounovu a přistoupil k obřadu. Pro začátek namaloval na podlahu pentagram. Kniha upozorňuje, že pentagram musí být nakreslen s ideální pravidelností. Když bude křivý, člověk okamžitě zemře. Smlouva se satanem spočívá v tom, že s ním smlouváte tak dlouho, dokud se pentagram nesmaže a nebo dokud kníže temnot nepřistoupí na vaše podmínky. Všeobecně se soudí, že jako jazyk pro invokaci ďábla se používá latina. Oslovovat ho v jiném jazyce se považuje přinejmenším za nezdvořilé. Člověk se musí zaručit, že pekelné síly jsou mu nakloněné, přičemž se rozumí pekelné síly nejvyššího ranku, aby se ďábel během vyvolávání z podsvětí náhodou neurazil. Proto Jakob Bruce pečlivě prověřoval všechny latinské symboly, které měly být použity. Bruce byl velmi dobře zpraven o všech detailech rituálu a dospěl k závěru, že je už připraven. Takže dnes úderem půlnoci vstoupí do svazku s knížetem temnot. Černokněžník ovšem ještě netušil, jak tento svazek skončí. Co ukrývá černokněžníkova příbuzná? Tyto lahve jsou z roku 1600. Kam se vlastně poděl nejhroznější moskevský černokněžník? Z okna vyletěl obrovský černý drak. Někteří vědci se domnívají, že na světě existuje jednotné informační pole. A právě přes toto pole černokněžníci, léčitelé a senzibilové mohou působit na lidi. Svérázným příkladem tu může posloužit obyčejná pitná voda, která je vynikajícím vodičem. Voda vstřebává informace z okolního prostředí, podle toho mění svou strukturu a může na nás mít pozitivní a nebo i negativní vliv. Pojďme si udělat malý experiment a ukážeme si, jak to doopravdy probíhá. Tady mám tři zkumavky naplněné vodou, kterou senzibil proměnil a dal jí informační náboj. Postavíme zkumavky na fotografii čaroděje. Zkumavky se tam na nějakou dobu nechají a poté se umístí do přístroje, který se jmenuje chromatograf. Ukazuje nám strukturální změny vody v každé zkumavce. Proces v chromatografu je završen. Tady máme vytištěné chromatogramy ze tří našich zkumavek. Tady je první zkumavka po 15 minutách, po 30 a po 45 minutách. Co vidíme na těchto grafech? Vidíme, že 15 minut poté, co jsme odstranili zkumavku z fotografie, pozorujeme dosti vysoký vrchol odpovídající informačnímu nasycení vody. Po 30 minutách už je tento vrchol o polovinu menší a konečně po uplynutí 45 minut prakticky zmizel. Vypovídá to o tom, že tato struktura byla z vody odstraněna vlivem fotografie čaroděje. Tak a z toho plyne, že jeden člověk může změnit strukturu vody, energeticky tuto vodu nabít a nahrát do jejich molekul libovolnou informaci. Ale někdo silnější může tyto informace smazat a voda bude zase obyčejná. Tento současný způsob negace prokletí černokněžníků a čarodějů
je dosud poměrně málo probádaný. No a proto lidé dávají přednost starým ověřeným receptům. Například na rusko-běloruské hranici jsem se setkal s jiným způsobem léčení. Léčitelka má u sebe obrovský věnec a ten věnec celkem třikrát navlékne na člověka. Vlastně člověk stojí uprostřed a ona na něj ten věnec třikrát navlékne. Přitom odříkává zaklínadlo. Nemocný je postaven na určité místo nad matricí a nestojí na zemi, nýbrž na kožešině. Tady už se nepoužívá voda, ale úplně jiné předměty. U Slovanů se tradovalo, že černokněžníkovo prokletí působí jeden rok. A prodloužit jej lze v den narození Krista. V den Kristova narození je také možné se prokletí anebo uhranutí zbavit. I když k tomu je nutné přesně znát jméno toho, kdo ono prokletí vyslal. Člověk musí přijít do jeho domu a hned na prahu zvolat: Kristus vstal z mrtvých. Podle pověstí černokněžník i hned padne mrtev. Jeho duše nikdy nedosáhne pokoje a bude navždy bloudit mezi nebem a zemí. Švýcarská vědma v páté linii Vicky Mer Springová důvěrně zná způsoby ochrany před černokněžníky. Vždyť její praděd byl jedním z nich. Aby lidem ukázala, jak se bránit před zlými čáry, tak otevřela muzeum. Tohle je místnost s rozmanitými talismany a amulety. Máme tu kolekci z celého světa a z různých dob. Tohle je obdivuhodný exponát. Je to sádrová socha Madony. Používá se jako protilék černokněžnického prokletí. K tomu je nutné zbrousit špetku sádry a přidat ji do pitné vody. Voda se musí popíjet několik týdnů. Pak prokletí začne slábnout a vrátí se k tomu, kdo je vyslal. Na ochranu dobytka se musí použít speciální kameny s vydlabaným otvorem uvnitř. Navléknou se na červenou šňůrku a zavěsí do chléva. Údajně také dobře pomáhá sůl a různé zaříkané amulety. Magickou sílu mohou mít třeba i náušnice, korále a nebo i prsteny. Ale hlavně, jak říká Vicky, člověk nesmí ztratit víru v Boha, musí se modlit a chodit do kostela. Poté bude jistě vyslyšen a spasen. Odbyla půlnoc. Moskevský černokněžník Jákob Brus se připravuje na konečnou etapu svého strašlivého plánu. Podle jeho záměru se právě dnes stane pánem světa. Brus začíná recitovat modlitbu, stejně jako to kdysi činil doktor Faust, který vyvolával ďábla. Ve stanovený den, přesně podle plánu, pečlivě připravený Jakob Brus přistoupil k invokacím. Nehledě na zmizení blízkých lidí, kteří zřejmě posloužili jako oběť, se rozhodl riskovat. Ale něco se stalo. Samotný rituál je krajně složitý. Mák musí vyvolat ďábla a ovládnout 72 démonů. V knize Šalamounově nejspíš bylo zakódováno nějaké tajemství, které si nesprávně vyložil, nebo něco špatně odhadl. V každém případě pro ďábla bylo uzavření takové smlouvy nevýhodné. Ale mágovu duši si vzal. Jakob Brus mu podle všeho dal nějakou věc výměnou za moc. Libovolnou věc, možná kus oblečení nošeného přímo na těle. Možná.
To by se rovnalo vydání duše. A po tomto rituálu záhadného boskevského černokněžníka již nikdo nikdy nespatřil. Jediné, co se ví, že zemřel stejného dne, jako kdy se narodil, o Valpuržině noci 30. dubna. Vyprávělo se, že v noci, kdy zemřel, z okna jeho domu v usedlosti Glinky vyletěl obrovský černý drak a letěl naproti vyděšeným vesničanům. Vesničané se dušovali, že vypadal jako obrovský kulový blesk. Je to náhoda, anebo to je schoda náhod? Máme tedy věřit v černokněžníky, anebo ne? To si musí každý rozhodnout sám. Ačkoliv, kdyby historky o černokněžnících byly pouhými pověrami, rozhodně by se nedochovaly do dnešních dnů. A kniha Šalamounův klíč by nevyvolala takový rozruch na moderní aukci. Pro TV Kino Svět vyrobila společnost Bear.